A famous explorer once said that the extraordinary is in what we do, not who we are. I'd finally set out to make my mark, to find adventure, but instead, adventure found me. In our darkest moments, when life flashes before us, we find something. Something that keeps us going. Something that pushes us. When all seemed lost, I found a truth. And I knew what I must become. Čau, kým jmenuji Knezery lidi, zdraví vás i na dev a vítám vás už u 10. dílu z mého dokumentárního seriálu Evoluce Tomb Raider a neb, s Nathanem to tak úplně nedopadne, no proč jsem tahám Nathana Drakea? To se za chvíli dozvíte, no jak bych začala. Každá totiž franchise jde proti sobě, ale franchise Tomb Raideru a Uncharted mají něco společného. Ti, co mají rádi Tomb Raider, mají totiž rádi i Uncharted, a v obráceně. I já jsem měla možnost si jeden Uncharted zahrát a jako fakt je to totožný, víceméně. Ale abych se k tomu takzvanému pomyslnému hernímu páru dostala, nejdřív začnu tak z kraje, pěkně po začátku. Tomb Raider s názvem Reborn prostě v roce 2013 vydal Crystal Dynamics a Square Enix. Já jsem si musela říkat, abych zase neřekla chybu. Uplynulo těch pár let, Tomb Raider Underworld vzal ďas a říkám, že zase máme novou Laru s novým příběhem a i bez těch dvou pistolet to jde s lukem, jak by smet. Jenom bych nezajímovala. To se taky mohlo stát. Někomu přišlo, že Luke je prostě hloupej na Tomb Raider, ale mi to přišlo právě naopak chytrý, že jste mohli svolit několik nepřátel. Potají a nic se vám prakticky nestalo, nemuseli jste se díky tomu pouštět do velkých bojů, pokud jste teda neměli prázdný zásobník. Taky tam byl ten instinkt, takže jste se nemohli vůbec ztratit, vylepšování dovedností, vylepšování zbraní jako fakt dobrá věc. Nic bych na tom nevykla, grafika byla taky super, byla prostě v tom vrcholu v roce 2013, jak mohla dosáhnout, a v roce 2014 byl ještě remaster na PlayStation 4. Takže říkám, výborný, nic, má to 10 z 10. A to si teda
Square Enix řekli, že Lara bude prostě taková ta vysokoškolská studentka, co chce dát o sobě vědět a že bude v některých svých povolnější ráda experimentovat. A tím nemyslím nějaké chemické experimenty, zase pomaloučku, až bych tam zase skočila. No, prostě se teda vydá na ten Yamatai, protože jsou tam nějaký ty propojení tajemství s těma bouřkama a že by tam měla být nějaká Himiko nebo co. Takže se tam teda vydá s posádkou lidi Endurance společně s Grimmem, Alexem, Raisovou, Rotem, jak všechny známe určitě, když říkám, toto je v naší generaci, doktorem Wilmerem a Johnem, jo. Jo, samozřejmě nesem, ta je na tom hlavní chod. Před tam má být potom vlastně díky Solariskem, co si tam chtí udělat tu svoji civilizaci, obětována, vlastně převtělena do té Himiko. Pak se to se všechno nějak semeli. Všichni postupně, teda ne všichni, ale nějak postupně. Grim umře, přespadne ze srázu, Rota zase zabil sekerou a Alex tam zůstane, když v lodi bude hledat ty na všichni. Pak teda Lara zjistí, co začne to celý ten loket a že tím pádem musí na to místo, teda na nějakou tu horu, kde chtít obětovat sem. Naše si teda všechno dobře dopadne, Lara zase opět si s tím poradí a tradá konec. A je to. Říkám, tady zde fakt nebyl problém, tady jsem fakt to znala jak něco, takže žádný problém s tím. A teď, věc, kterou jsme tady už řešili a už jsem pojala podezření. I když do té doby, než to člověk ví, tak si může říkat, co chce. A byly takový různý spekulace, co se týkalo Lary sexuální orientace. A už je to tady. Takový, já to tam se tady neřeknu. Ježi, já teďko měla pár minut předtím, než jsem zapla kameru. Hrozný caviky s tím, jako hrozný, ale už se tam dostávám. Já takový, no nejdřív o něčem jiným, pak tam svůjně s tím zmáhneš mozek vlastně. No, nezmáhnu, jako, ale nějaká psychologická teorie. No dobře. Buď je tady možnost, že jsou jedna, někdo řekne, no tak jsou to dobrý kamarádky, ne, to podle toho dneska nepoznáš. A nebo že je to zaneprázená archeoložka, která prostě nemá čas na lásku. No. O tom by se dalo polemizovat, o tom bychom se mohli hádat. No, a když si to pak vygooglíte, je tam normálně napsáno černé na bílém, že Lara má radši společnost žen než mužů. A to jsme si všichni představovali nějakou snad milostnou scénu s Nathanem Drakem. Ježišmarja, teď po ní by spolu mohli mít děti. V nějaké aplikaci jsem si to zkoušel. Ježiši, by byste měli tak pěkný děti. A Lara si to celý rozhodne nabourat. No jaký pár rozhodne, to ani v rám si to nerozhodnou, ale oni si to takhle řekli, Vajdus. Teda ve Square Enix, že by prostě mohla být povolit, že prostě nic dobou, ne, ty boku, tak. Takhle to dopadlo, jak se z Lary stala LGBT ikona. Říkám, ale není jenom herní už. LGBTQ rovnou. No, tady jsem se o tom vůbec nechtěla k tomu pomalu zajít, ale říkám, to tam je, tak co? A teďko jedna ještě věc, když to mám spojit trošku s realitou. Tohle co já na lidech vůbec neřeším, ať je kdo černej, nebo má nějaký vyznání, to je mi úplně putná. A ty třeba transexuál, mě to nevadí, říkám, já totiž řeším jenom charakter, takhle by se to mělo dělat. A ani by se nemělo řešit, jestli nějaká hlavní postava hetero nebo ne, na tu hru by se mělo koukat, jaká je celkově, ne přeci. No, ale nejhorší je, no jak to mám říct, když se takovéhle věci dneska ujmou lidi, a když si něčeho všimnou lidi, no tak, pak to vypadá třeba, pak to nekončí jenom tímhle. No a když jsem pak já ještě k tomu taková zvědavá ženská, takový člověk uchylá, který zrovna tam vrtá v tomhle sumě. Já jsem se v tom začala normálně hrabat v takzvaném pomyslném hrabáku. A normálně jsem balila boče, pak ty vogo, kam to lezeš, ty vemeno, já tady jenom něco hlídám. Pak jsem se začala teda připadat po chvíli dost divně, no dobře, jinak nesoudím to vůbec nic. No, a pak to může dopadnout i třeba takhle. No, Hergot. Takže takováhle představa s Nathanem právě zůstane jenom představou. To, co se děje u nás, ani v televizi nevymyslí. A máme po ptákách. No,
A máme po ptákách. No, ty máš po ptákách. A ty máš zase po kozách. No jo, to někdy dokazuje, že lidi jsou vážně uchylové. A dokážou to někdy něco malýho vytáhnout do nedozírných rozměrů. Nečekal jsem, co tam na mě vyleze. Já už něco takového hledal předtím, jako jen tak teda nehledal, a ono to tam na mě vylezlo. Ale na tuto jsem tam teda ještě předtím nerazil, a před mě nenapadlo se v tom víc ještě hrabat. A opět se opravdu, vy jste vážně úchylové. Je, co potom ještě bylo? Teď si bych to mal... Sakra, počkej, nechte mě chvíli přemýšlet. Já na to určitě přijdu. Jo, a kdo to pak říkal? No já jsem to říkala už předtím. Prej, měl jsem si všimnout těch náznaků. No já jsem si všimla. I to bylo někdy víc než zřejmě. Jo, už jsem si to teďko nahodila, o co mi šlo. Jenomže pak se potom najdou nějaký lidi, který kvůli tomu začnou na té hře hanět úplně všechno, že je to celý úplně špatně, protože jsou to homofobové, co vám mám povídat? Ježišmarja. No a teď mě tady zase ukamenuje druhá skupina, že tu ještě podporu. A proč ne, do prkna? Takže teď jsem začne tahat politiku ještě, no, prosím. Ne, nezačnu to fakt, utínám, jenom říkám, že nikoho nesoudím a že se najdou i blbové, co začnou potom takhle hanit celou hru, no. A to jsem si myslela, že na mě nezůstanou jakože žádný takzvaný následky. Já si říkám, byť je to skvělá hra, to se přece nemůže nic stát. Ale stalo se, protože já včera blbec tu fotku nemohla najít vůbec. Že já to s tím dávám prostě někdy. Ale... Říkám, teď je to ještě dobrý, až tam začnu pak dávat ty fotky, tak to bude ve střeže horší. No a já když jsem to teda druhý den potom, co jsem nějak tak se hrabala v tom hrabáku, jo, jestli vás takový hrabák zajímá, tak si tam prostě normálně do obrázku napište normálně Tomb Raider 2013 hra a sem a jak to říkám pojede, to se proklikáte až do pekla. Nějaké věci, co jsem já jenom hrabala, takový to, jo, pravdu o celebritách, to je vždycky do, s kým, jak, co, proč, dělám si vztahy, no, to je moje, tak jsem tomu začala hrabat jak divá, tak jsem to vykopala a pak jsem to divně a takový, pak rychle zakopat zpátky některé věci, takový to, tohle jsem vědět nepotřebovala, anebo tohle jsem zase vidět nepotřebovala, nebo prej mé oči, mé uši, to se nedá vydržet. No a pak teda, když jsem to hrál, tak jsem to začal nějak vyjevovat. A pak ježišmarja, snad jsem se ti to nezhnusil tím pádem, prosím tebe, ne, teď. Tak je to prej no, aby jsme nepřišli do siku. Prej no, já právě jo. A vadilo mi to snad, ale hovňaj sprdlaj se. A teď bychom se konečně jakože měli přesunout k levelu, ale na co tady nějaký level? Tady ty levely nejsou tak jako levely, ale spíš jako kapitoly. A víte, jak by to bylo hrozně dlouhý? No úplně, ale úplně šíleně. Takže jsem vám tam dala jenom sestřih nějakých nejlepších momentů, protože na to bych nevydržela koukat ani já. Na takovou dobu. Hlas pro Pučovalaře, všem je oblíbená. Kamel Ludington, snad vám nemusím ukazovat, jak vypadá do prkínka, i když i se zajistota. No, a teď jen tak se trošku přesuneme o pár let dopředu. Do roku 2018. Běda, to spinování dopadlo. Nemusím říkat, co na tom všechno bylo špatně, máte tady odkaz na video, který jsem publikoval před 4 rokama. Říkám, tady se fakt na tom nedá nějak nic to. Jenom byla spekulace vyvrácena. Teda spekulace. Já jsem se trefovala už od začátku. Říkám, jakmile jsem to někdy viděla. Jo, proč to tam tak žvali, když ji unesli, jasně. No. Říkám, když se podíváte zpátky a nejdřív vám to nedojde, tak vám to potom dojde. Říkám, vadilo mi to snad u nás na Spartu? Taky ne. No a proč? Protože já jsem sakra tohle člověk. A takový to, pomoci, já si buďme takový. Jako mě, že teďko, jak tady div nezařvu, nevlezu do kamery z toho. Jo, tak tady je ten sestřih. Pět se nazdar.
Stop! Hold it! Almost got him. Stop! Wait, wait. Lara, I think you're clear. Thanks for the cover. I think that makes us even. Lara, look out! Break this girl's neck! Surrender! No! They went over! Is she dead? I can't see the body. I don't think she survived the war. Let's get down there. Come on.
už víte, proto jsem na začátku říkala, že to s Nathanem tak úplně neklaplo. No, takže řekněme, že Nathan s Larou sice nic víc z toho než přátelství nebude, ale budou to takový ty kamarádi, co si prostě někdy vyjdou vyloupit nějakou tu hrobku, nějaký ten artefakt a samozřejmě na to nebudou sami vždycky, protože jim to bude chtít někdo překazit a zmocnit se toho. Nebude sice skeptická, aby se tam pro boha něco nestalo, ale Nathan respektuje Larry vztah se sem a prostě takhle zkrátka, takže k ničemu nemůže dojít. Takže klidánko. A to by bylo od Tomb Raideru 2013, konkrétně od 10. dílu z mého dokumentárního seriálu. To všechno, takže nazdar, uvidíme se příště.